Takže zdravím všechny příznivce mého kanálu. A máme tady další video o houbách. S lesa dnešním datem 8. září 2021. Takže to nebudeme dlouho protahovat a jdeme na to. Ať něco nazbíráme do toho kýblu. A pak na konci videa ukážu, kolik jsme toho nazbírali, no uvidíme, jak se nám poštěstí. Ještě bych málem zapomněl, ještě jednou moc díky za palce nahoru, za odběry, moc to potěší a jdeme na to.
Thank you.
Takže díky moc za shlédnutí videa, díky za lajky, za odběry, a tady je slíbené kýbl suprových nazbíraných hub. Já se pro dnešek s vámi loučím, a u příštího videa o houbaření se už moc těším, ahoj.